Krásný úterní podvečer, vítejte u dalšího dílu pořadu Co Čechto politik. Volby jsou za námi, ale kdo si myslel, že volbami to končí, tak už teď ví, že to bude všechno ještě pořádný fičák, možná galimatyáš, a je ve hvězdách, kdy budeme mít novou vládu s důvěrou. Proto pořad Co Čechto politik zůstává a stále budeme probírat témata, která vás zajímají. Týkají se nás všech, témata, která vás zlobí, baví, nad kterými kroutíte hlavou, na která často neexistuje jednoznačná odpověď. Celá republika aktuálně řeší zdravotní stav prezidenta Miloše Zemana. Proč Hrad tak dlouho mlžil a vlastně stále mlží? Má veřejnost právo vědět? A co všechno vlastně? Po volbách mají koalice 108 hlasů v parlamentu. Dostane Petr Fiala šanci sestavit vládu? A co covid? Před volbami se o něm skoro nemluvilo, protože by to prý nebylo moderní, ale některé regiony už by podle dřívějších tabulek ministerstva zdravotnictví měly zavírat. Naše pozvání dnes přijal profesor Roman Prymula. Hezký podvečer. Dobrý večer. Profesor Jaroslav Pfleger, vítejte, pane profesore. Dobrý večer. A Zdeněk Hostomský, dobrý podvečer, pane doktore, také vás vítám po čase v pořadu Co Čechto politik. Děkuju. Dobrý Dámy večer. A pánové, vážené divačky, vážení diváci, začínáme. Pánové, vážení hosté, řeší to úplně všichni, zdravotní stav prezidenta Miloše Zemana. Je správné ptát se, nebo si pan prezident zaslouží klid? Pane profesore Prymulo, začnu u vás. Takže já bych zejména na úvod chtěl popřát panu prezidentovi, aby se co nejrychleji uzdravil. A je jasné, že v této fázi onemocnění nepochybně zasluhuje klid. To, co se diskutuje, jestli informace o jeho zdravotním stavu by měly být veřejné nebo nikoliv, já si nemyslím, že by diagnóza musela být věcí veřejnou, ale jistě ta komunikace by měla být taková, aby veřejnost věděla, v jakém stavu pan prezident je, kdy se vrátí eventuálně do úřadu a jak budou probíhat ta jednání. To si myslím, že je žádoucí. Vy jste stále poradcem pana prezidenta. Kdy jste s ním mluvil naposledy? Už je to pár měsíců, takže já teď samozřejmě jsem v jiné pozici a jsem poměrně vytížen, takže se na Hradě vyskytuji poměrně sporadicky. Ale zůstáváte poradcem oficiálně. Zůstávám oficiálně. Pan profesor Pfleger, má národ právo se ptát, nebo zdravotní stav pana prezidenta je věc, do které v podstatě nikomu nic není? Já nevím, jestli národ, ale samozřejmě ústavní činitelé mají právo to vědět a měli by to vědět. A za současný konfigurace prostě osob, který se vyskytují na Hradě kolem pana prezidenta, by se asi měli ptát třeba i tajné služby nebo prostě bezpečnost. Pane Hostomský, váš názor? No já to stáhnu jako do minulosti, když jsem se dostal do Spojených států, tam prezident Reagan měl nějaký problémy, jestli má rakovinu střev nebo ne, tak se dělala kolonoskopie a to byla skutečně veřejná podívaná a v podstatě se mu potom i lékaři říkali, že to bylo nesmírně důležité ukázat, že prezident se nechal testovat a že vlastně kolonoskopie není nic špatného, čili pro veřejné zdraví, že to bylo obrovsky důležité. Jinými slovy, zdravotní stav prezidenta jakožto ústavního činitele podle mě je záležitostí, o které by národ, respektive ústavní činitele, měli vědět. Když pan mluvčí Hradu Jiří Ovčáček při té první hospitalizaci, která byla nazvána nakonec dalším rekondičním pobytem, na svém Twitteru vydal vlastně jedinou informaci a to byl žalm. Pane profesore, co jste si říkal v tu chvíli? Protože spousta lidí, byť z mého okolí, a to nejsou voliči prezidenta Miloše Zemana, někteří z nich, tak všichni svorně říkali, v tu chvíli jsme měli všichni strach. Tak jistě, že takováto forma komunikace je svým způsobem zavazující, protože ta zpráva, která zatím je, že ten stav musí být vážný. A já říkám, nevím vůbec žádný detail o zdravotním stavu pana prezidenta, ale pokud tam místo nějaké informace se objeví žalm, tak nepochybně ve mně to aspoň evokovalo obavu, že ten stav je závažný. Pane profesore, také ve vás to vyvolalo obavy, když jste četl žalm? No já jsem si myslel, že už se definitivně zbláznil pan Ovčáček, nebo že už prostě to nějak vyplynulo na venek. No to přece nemohl myslet vážně, i kdyby situace byla jakkoliv vážná, tak prostě dát na Facebook něco takového, no tak to přece nemohl myslet vážně. Pane Hostomský. Já bych jenom sekundoval pana profesora Pflegera. Ano, mohlo to indikovat závažnou věc, ale v podstatě jsem to bral jako nějakou buď recesi, nebo prostě nedalo se to brát vážně. No a když bylo před volbami, tak vlastně prosakovaly informace i ty nejhorší,
byly jich plné sociální sítě. Hrad na to reagoval slovy, je to hloupost, pan prezident normálně v pátek přijde k volbám, ale nakonec vlastně dorazit k volbám nemohl. Tak tahle komunikace Hradu, jestli vám přišla šťastná nebo nešťastná, jestli radši neměli říkat vůbec nic, když se to, co řekli, ukázalo nakonec jako naprosto liché, pane profesore. Já nevím. Nevíte. Opravdu nevím. U tady toho si neumím představit, co je k tomu vedlo. Možná prostě doufali, že to tak bude, a to, ale fakt tam už si nedokážu predikovat. Má vůbec být oficiální vyhlášení, prohlášení Hradu, že se doufá? No, nevím. Mně to opravdu připadá absurdní, ale hledat logiku za tím, jak se tam chová tahle ta trojka, tak to asi nemá. Pane Hostomský, já sám nevím, jestli je to dobře nebo špatně. Vneste mi do toho jako světlo, že by... Ano, kdo jsem já, abych tohle to komentoval, samozřejmě můžu soukromně si něco myslet, ale jako já jsem pořád jako v tom euforiu z těch výsledků těch voleb a vypadá to, že i pan prezident Zeman i pan premiér Babiš svým způsobem, ať to chtějí nebo nechtějí, se dostávají do minulosti. A samozřejmě ten zdravotní stav tomu může nebo nemusí přispět, ale já bych se skutečně teďka upřel místo analýzy prostě konkrétního stavu, o kterém můžeme pouze spekulovat, a je to na hranicích lékařské etiky, jak to můžeme to. Já bych se skutečně zaměřil do budoucnosti a prostě zaměříme se za pár okamžiků. Ještě si pustíme krátkou reportáž o tom, co na komunikaci či nekomunikaci Hradu ohledně zdravotního stavu pana prezidenta Miloše Zemana říkají některé známé osobnosti. Já si myslím, že to je osobní soukromá věc, i když jde o prezidenta. A když si to Miloš nepřeje, aby zveřejnili jeho zdravotní stav, tak je třeba to respektovat. Z pohledu třeba jeho Hradu to třeba je dostatečný, ale z pohledu myslím si informovanosti, že by snad se měla vědět víc. Postup hradní kanceláře a celých těch lidí je opravdu skandální. To znamená, že se dostali svým chováním, jednáním a zamlčováním informací do fáze, že tu teď už se jim nedá věřit ani nos mezi očima. To, že prezident nemocný, se stává, ale lidi by to prostě měli vědět. Postup Hradu je fakt jako neuvěřitelně trapnej a ubohej. Tolik tedy názor některých známých osobností. Pojďme k volbám. Co říkáte na to, jak dopadly volby? Začnu, pane profesore, u vás. A jak dlouho budeme či nebudeme mít za jak dlouho vládu s důvěrou, podle vás? Evoluční biolog neví. Jako ale je to volič. ale z toho, jak dopadly, mám radost. Je mi líto Pirátů, který si to odřeli a pak dopadli tak, jak dopadli. Doufejme, že starostové se zachovají tak, jak to mají sepsaný v těch to memorandu a tak dále. Ale jinak samozřejmě to, že konečně po těch letech už tam nebudou Komančové. To je taková... Myslíte KSČM? Ano. To je prostě taková radost, že... Jako, to je podle vás ta hlavní zpráva voleb? Já si myslím, že to je ta hlavní zpráva. Až jednou budeme vzpomínat na Babiše, tak budeme mít jako takový smíšený pocity, protože to byl ten, který vyhnal jako komunisty z parlamentu. Za něj se přijal zákon, že teda se nesmějí Rusové a Číňani zúčastnit soutěže o dostavu Dukovan. A Ještě jedna strašně důležitá věc. Až si vzpomenete, to dodáme, pane profesore, co říkáte na volby a jak dlouho budeme čekat na vládu s důvěrou, podle vás? Tak já si myslím, že ty volby dopadly poměrně překvapivě, ale určitě reflektují stávající nálady ve společnosti a myslím si, že dopadly podle toho naprosto objektivně. To, co je asi překvapivé, že se v podstatě žádná z těch menších stran, která oscilovala kolem 5%, do parlamentu nedostala. A to potom vedlo v té konstelaci vlastně čtyřech seskupení, které se tam dostaly k té finální situaci, která je poměrně jasná. Já si myslím, že pokud se na to díváme objektivně, tak tady není možno jakkoliv spekulovat, protože veškerá ta jednání by měla vést k jedinému závěru. A já doufám, že tato síla argumentů povede k tomu, že ta povolební jednání budou poměrně rychlá, protože
dovedu si představit jediný důvod, a to je obstrukce. Jinak jakýkoliv objektivní důvod by měl vést k tomu, že by během někdy listopadu už ta vláda mohla být. Pane Hostomský, pan prezident dopředu řekl, že vítězem voleb je pro něj vítězná strana, nikoli koalice. V neděli, a říkal to sám pan premiér, údajně před svou hospitalizací ještě zopakoval, že prvním, koho pověří, bude premiér Babiš. Má na to pan premiér, že se pokusí sestavit další vládu vlastně právo, i když byl druhý? Zase to jsou technické detaily prostě ústavního systému, ale já, jestli mě dáte příležitost, já jsem sám překvapen, já bych sekundoval pana profesora Flégra. Jak vy jste ho opravil, Komanči, jak to, že ne. Ale podívejte se, byla podobná strana, které se říká náckové nebo nacisti, ale oficiální název je nacionálně socialistická dělnická strana Německa. A to se normálně neříká, vždycky říká nacisti. Tak proč bychom nemohli říkat komouši? Ne, já neříkám, vy jste naši hosté, můžete říkat, co chceme, já jsem si to chtěl jenom ujasnit. Já s tím nemám naprosto problém, tak pokud chcete říkat náckové, tak říkejte komouši, ale nedávejte jim tu, dejme tomu tu důstojnost komunistická strana Čech a Moravy, tak musíte potom správně říkat národně socialistická strana Německa. To jsou strany, které by tady neměly být, ty se historicky prostě zpronevěřily svému poslání a souhlasím s profesorem Flégrem. Pro mě ten hlavní, dejme tomu ta pozitivní zpráva z voleb je, že ani komunistická strana, ani teda sociálně demokratka, jinými slovy levice, že to naprosto prohrála, že nejsou komunisti v parlamentu od roku, dejme tomu, 45, tak to je pro mě ta hlavní věc, která dějně se tady bude s náma najesti a budeme na to pyšní. Ještě, pánové, mi řekněte osoba pana premiéra. Vrátí se silnější, co by prezidentský kandidát? Andrej Babiš, pane profesore. Já bych ještě dodal tu třetí věc. Vy jste si vzpomněl, ano. Já tak prosím, děkuju. Konečně, že se nám podařilo ty ruský špiony z té ambasády dostat zpátky. To myslím taky je fantastický plus. Jako Babiš se za to, co provedl, bude škvařit v pekle, ale jako zkrátil bych mu na polovinu dobu v očistci. Očistec. Pane profesore, bude premiér Andrej Babiš, současný ještě předseda vlády, prezidentským kandidátem podle vás? Tak není to vyloučeno, protože ten vývoj, který tady nastal, tak nepochybně neočekával ani v nejtemnějších snech. To znamená, ta situace, která nastala, v podstatě mu umožňuje jedinou šanci, jak zůstat v tom systému na pozici pro něj akceptabilní, a to je prezident. Takže já si osobně myslím, že tady ta volba může nastat. Pane Hostomský, prosím bleskově, pan Fiala bude příštím premiérem? Já bych si to přál. Dobře. Když tady máme takové kapacity, tak nemůžeme opomenout téma COVID, protože počty nakažených opět stoupají tempem, které tady nebylo několik měsíců. Pojďme na to. Včera testy odhalily 1345 nakažených, je to nejvíce nakažených od 11. května. Úterní data, ty dnešní, budeme je znát zítra, jsou ještě výraznější každý týden, tak stoupá počet lidí také v nemocnicích. Pane Hostomský, stále si myslíte, že by Česká republika měla jít cestou Dánska, Velké Británie, nechat to pouze na lidech, i přesto, když vidíte tahle čísla? Ano, odpověď je ano. A proč mělo se to udělat v červenci a mohli jsme být první v Evropě a prorážet tu cestu? No, protože se naprosto oddělilo počet nakažených, to znamená pozitivně identifikovaných, že jsou nosiči toho viru, a počet nemocných. Tady se to trošku, nevím, jestli úmyslně nebo ne, se stírá. Když máte pozitivní test na COVID, tak jste nemocný a přitom o tom ani nemusíte vidět. Jinými slovy, počet nakažených odpovídá počtu testovaných. Čím více testujete, tím více nakažených je. A máme zkušenosti z celého světa. V Izraeli je 10 000 nakažených, nebo bylo nedávno, ale počet těžce nemocných a hospitalizovaných, respektive umřevších, je daleko nižší, než by to odpovídalo předtím. Jinými slovy, já bych se počtem nakažených až tak jako nerozvážil. Pane profesore, vy už několik týdnů dozadu říkáte, že čekáte, že ještě přijde průšvih. Tak podle těch čísel, která vidíte, hrozí ten průšvih opravdu? No, hrozí, jsme prostě, přijde pozdějc než loni, ale klidně může být i větší. Ono upřímně, co to znamená průšvih, jestli můžete být konkrétní? No, jako... Opět stovky mrtvých denně? Stovky mrtvých denně, já doufám, že ne. Mně to vycházelo, když uvažuju, kolik jsme nechali těch nechráněných seniorů, tak bychom se mohli do té stovky, pod tu stovku dostat, ale jistý to není, protože my necháme tu epidemii rozjet mnohem víc. Ono proti minulýmu týdnu stouplo řádově
dvakrát, jako 1,6krát nebo 7krát. Je v rámci jednoho řádu pořád. No dobře, takže jde o to, jestli počítáme v desítkový soustavě. Ano. Stouplo zhruba prostě dvakrát, 1,7krát počet nakažených. Počet hospitalizovaných stoupl víc. Ono ve skutečnosti prostě to bude tak, že takže kde nemocnici budeme zaměstnit, pane profesore, podle vás? To se, když je nějaký proces exponenciální, skutečně se nedá říct, jako kde budeme zaměstnit. Ale to vidíte jako průšvih. Ano, dostaneme se v počtu nakažených zase někam mezi 10 až 20 tisíc denně a v počtu hospitalizovaných se budeme zase pohybovat ve vyšších jednotkách tisíc. Pane profesore Prymulo, nechat to na lidech, pan Hostomský, pan profesor Pfléger říká, že bude zase průšvih, tak ke komu se spíš přikloníte? Já jsem překvapivě budu pohybovat mezi oběma pány, protože když se podíváme, tak z hlediska vývoje asi ano, ale je třeba si říci, že ten přístup samozřejmě, který je ve Velké Británii, je v tuto chvíli asi akceptabilní, ale na druhou stranu my už bychom neměli řídit každého občana, ale náš občan zatím, jak se zdá, nechápe úplně tu svoji dějinou úlohu, protože každý by se opravdu v té kategorii i těch mladších dospělých měl nechat očkovat, protože to, že se tito lidé neočkují a že tam je 50% neproočkovanost, vede k tomu, že tady opravdu ta vlna vzniká. A ta vlna nedopadne dominantně na tuto kategorii osob, ale bude dopadat na ty seniory a zatím my tam pozorujeme kolem 100 nakažených denně, pokud bereme, že to je kolem 1000, takže zatím ta kategorie ještě není úplně zásadně postižena, ale je logické, že počty těžkých případů i úmrtí budou narůstat. My máme samozřejmě úplně jinou pozici, než to bylo na podzim minulého roku. Máme tady významné procento proočkovaných, ale tady chci varovat v tom, že pokud i to naše nízké číslo nás ukolébává, že už není potřeba cokoliv dělat, ale myslím si, že tu třetí dávku, zejména u seniorů, bychom skutečně aplikovat měli, protože jinak se dostaneme do situace, že tato kategorie bude odkrytá celá, nejenom těch 400 tisíc. A to je prostě memento, které tady je, protože jinak se opravdu můžeme dostat do těch katastrofičtějších scénářů a to určitě nechce. Pane profesore, Moravskoslezský kraj v tom incidenčním čísle už je nad stovkou. Normálně na jaře už by se tam zavíraly obchody, tak vy čekáte nějaká lokální opatření nebo respektive zeptám se, jinak už by měla přijít, když jsou nad stovkou? Já nečekám, ale měla by přijít. Jednak kvůli tomu, aby se to tam stlumilo a jednak v okamžiku, kdyby se postupovalo podle nějakého předem daného plánu a ten my máme, tady prostě byl ten systém těch balíčků. Sice byl, nepočítal s deltou, ale aspoň nějaký systém tady je. Tak kdyby se podle něj mechanicky jelo, tak teďkon tady nebudou tenhle týden pobíhat po Praze lidi v tramvajích s rouškama někde tady anebo bez roušek. Prostě když by věděli dobře, tak jestli to nestlumíme, tak už za 14 dní nám zavřou obchody nebo zavřou restaurace, tak by to asi tyhle ty míň bolestivý opatření ty lidi radši dodržovali, když by viděli, teď zavřeli tenhle kraj, teď tenhle, pro boha, ať to ještě není u nás. No jo, ale když se podíváme na kampaň státu, který říká už jenom pár procent a je to tečka za covidem a najednou ne, najednou je to třetí dávka, další dávka, tak jak komunikuje stát vůči občanům, že jim něco slibuje a pak je to všechno ne, já si myslím, že ta komunikace by mohla zlepšit, já jenom řeknu, že souhlasím v principu se vším, co pan profesor Prymula řekl. Nesouhlasím s tím, co řekl profesor Pfléger. Nošení roušek v tramvajích, to je prostě to vzhledem k té epidemii, jestli tu roušku máte takto nebo takto, to je prostě irrelevantní. Skutečně já jsem teda jeden z nich, který tu roušku, pokud ji mám, tak ji mám na bradě a už teďka zkouším, že i bez té roušky, protože to je skutečně symbol, vůbec s tou epidemii to nesouvisí, ale co máme skutečný problém, Na jedné straně víme, vakcinace funguje, ano. Jako to je jako prevence a fantastický, ale na druhé straně máme ty seniory, kteří jsou nejvíce ohroženi, jestli je jich 200 nebo 300 tisíc, ty jsou tím problémem. Ty nám budou komplikovat tu situaci statisticky a veškerá moc státu, co se týče přesvědčovací, nikoli vnutit, ale přesvědčit je, aby se tyto lidi nechali očkovat, to je podle mě základem, ale jestli nosíme roušky v tramvaji,
tramvaji. Ta varianta Delta byla vyselektována proto, že je daleko nakažlivější. To znamená, že abychom se jí bránili, tak my musíme být daleko rafinovanější a průchozí roušky, to v podstatě nehraje roli. Oni dělali s průzkumy v Bangladeši. To mě zajímá. No, jestli tak otázka zní, vědecká otázka, mají roušky smysl pro prevenci nebo pro snížení? A v Bangladeši, protože tam je spousta lidí, některé obce nosily roušky povinně, některé obce ne, a zjistili po analýze, že vlastně ty obce, které nosily roušky, možná o 10%, možná, měli nižší přenos toho viru. Jinými slovy, to není, jak se říká anglicky, game changer, je to v podstatě irrelevantní. Vakcinace na druhé straně je naprosto klíčová. Rozumím. A samozřejmě prodělání infekce. My máme svým způsobem takovou tu šťastnou polohu, kterou jsme si těžce zaplatili a vykoupili, že my máme relativně slušnou vakcinaci nad 50%, ale tu takzvanou promořenost, nešťastné slovo, ale prostě lidi, kteří tou nákazou již prošli, je u nás nesmírně vysoké, takže když to zkombinujete, my jsme skutečně v něčem, čemu se říká kolektivní imunita, a já bych se z tohoto odrazil, veškerá opatření bych zrušil, Dánsko, Norsko, Velká Británie, tady jsme. Já navážu, pane profesore, roušky, respirátory dávají teda smysl, když už všichni v tramvaji nosí vlastně na bradě? Nemělo by se to kompletně zrušit? Pokud je nosí na bradě, tak to samozřejmě smysl nedává, ale jinak já nesouhlasím s tím, že by respirátory nehrály svoje roli. Je tady řada studií, praktických příkladů. My jsme tady nejvíce byli exponováni příkladu ze Spojených států, kdy se srovnávala Kalifornie s Floridou. Kalifornie nosila, Florida nenosila, a říkalo se, že vlastně ta incidence tam je úplně stejná. Nicméně teď v té druhé vlně je to dramaticky odlišné a Florida patří k nejpostiženějším státům v té Americe a je to tam poměrně katastrofické. Ale to, co je problém, samozřejmě můžeme diskutovat, kde ta rouška by měla být, nebo respirátor, kde by neměla být, ale já bych rozhodně to nepovažoval za nějaké politické gesto nebo výraz něčeho. Politika se měla vyhlásit nebo vyjádřit u voleb a věřím, že se tak stalo. Tady v tomhle případě bych to nedělal, ale souhlasím naprosto s tím, že ten hlavní nástroj, který máme, je vakcinace. Pánové, když jsme u roušek a respirátorů, viděli jsme filmový festival v Karlových Varech, jak se juchalo, viděli jsme ve volebních štábech, jak se slavilo. Nikdo roušku respirátor neměl a teď se pojďme podívat na obrázek, jak jsou na tom naše děti ve školách, ve společných prostorách, o přestávce, kdy se člověk má zvednout, nebo to dítě, udělat si 10 dřepů, protáhnout se, nadechnout se, aby bylo připraveno na další hodinu, tak děti musí mít roušky a respirátory. Já jsem dokonce zachytil na jedné základní škole, že ten, kdo to nemá, nebo to má takzvaně na bradě, tak dostává poznámku, nebo je mu vyhrožováno 3 dní důtkou. Když děti vidí, jak se juchá ve volebních štábech, když vidí Mezinárodní filmový festival v Karlových Varech, tak i tu dětskou dušičku přece musí napadnout, proč oni vlastně nemusí a my musíme. Co říkáte na ta opatření ve škole, pane Hostomský? Vy jste mě trošku nahrál. Já myslím, že ten největší hřích naší společnosti je zavření škol a teďka ta vláda nebo prostě ty činitele zjistili, že s virem zacházet je velice těžké. Vy si řeknete, že to zavřete, ale ten virus jde stejně nahoru. Jinými slovy, s virem je manipulovat těžké, ale s lidmi je manipulovat snadné. A s kým je lépe manipulovat nebo snadnější manipulovat než s malými dětmi? A pro mě, já mám teda 3 malé děti, a pro mě je to skutečně nezodpovědnost, že ty děti se například protestují, zjistí, že tam nemají nebo mají jednoho chlapečka, ale přesto se nutí nosit ty roušky. A to mě to skutečně připomíná, nebudu dělat z druhé světové války příklady, to je, ale v podstatě ty děti za nic nemůžou, oni se naučí s těma rouškama žít a má to psychologické problémy, vůbec nic jim nehrozí a je to prostě hřích. Prostě. Pane profesore, tak. Vy jste v našem vysílání v Novém dni, byl jste mým hostem a řekl jste, je to týrání dětí, ale je to nutné. Stále to platí. Problém je tady velký problém. Samozřejmě je to poměrně značné zatěžování těch dětí a my je zatěžujeme proto, že nejsme schopni ovlivnit v podstatě jejich rodiče. Kdyby jejich rodiče byli očkovány, tak by ty děti to vůbec nosit nemuseli. A to je prostě primární věc, kterou bychom si tady jednoznačně měli. My trestáme uvědomit. Děti za rodiče. Trestáme děti ano, v podstatě za rodiče. A ten problém, my jsme v té první fázi ty školy asi zavřít museli, protože tady dneska vidíme, že to šíření tam skutečně je. A v té době jsme neměli vakcínu, ale teď už ji máme. To znamená, teď už to je něco úplně jiného a opravdu bychom měli cílit na jejich rodiče, ne na ty děti.
Prezident České lékařské komory Milan Kubek tady seděl minulý týden v tom pořadu a říkal, dítě v respirátoru, to není zas takový problém, ty to zvládnou. Důležité je, že ta škola je otevřená. Souhlasíte, pane profesore? No určitě. My tadyhle chceme chránit lidi před tím ubližováním, že by měl, teda já ne, ale tady pan kolega je, chce chránit, aby nemuseli nosit respirátor, ale kvůli tomu ty děti nebudou moc do školy, nejspíš, a my budeme zase v nějaký formě lockdownu. A takže vy vidíte děti jako nebezpečí, respektive to školní prostředí. Proto to musí horší samozřejmě byly ty politici, kteří se tam producírovali prostě bez respirátoru a bez roušek nebo na tom festivalu. To je prostě tragédie a stát nefunguje, když nedokáže vynutit si svý vlastní nařízení. Doufejme, že se to teďkom po volbách změní, protože to, kdyby stát vydával něco nařízení a pak toleroval, že se vůbec nedodržujou, tak takovej stát snad nemá ani právo na existenci. Prostě to už by pak lidi za chvíli začnou ignorovat dopravní předpisy, přestanou platit daně a podobně. Tohle začne rouškou pod nosem, ale zákonitě to musí skončit takovouhle tragédií. Ještě mě zajímá, pánové, váš názor. Neočkování, teda respektive netestování očkovaných. Z logiky věci, a teď mě opravte, jestli je to špatně, když očkovaný může přenášet covid, může tudíž být nebezpečný pro své okolí a nemusí se testovat. Není to takový pan Prepsel z filmu Pozor, vizita, jemu se nic nestane a může být nebezpečný pro své okolí? Nedává tady testování vlastně komplexně... Dává to smysl nebo nedává to smysl? Podle mě to testování je jako samozřejmě je to vědecky zajímavé, ale není to rozhodující, protože my máme vakcíny a každý, kdo se bojí covidu, tak se má nechat vakcinovat dobrovolně, bez přinucení. Ale já se pořád musím vrátit k tomu, že děti musí nosit roušky, aby je stát nezavřel. No ale to nezáleží na té nemoci, to záleží na tom státu. Tak když stát deklaruje, jako ve Švédsku, nebudeme zavírat školy, tak proč by je měli zavírat? Ty děti potřebují pro svůj přirozený vývoj, prostě vidět na kamaráda, no, jako nošení roušek u dětí považuji za obrovský hřích z lékařského hlediska, teda nejsem lékař, ale mně to připadá, že tam, když se dělali průzkumy, kolik je nakažených dětí, to byly jednotky dětí a ty nejsou symptomatické, to znamená, to jsou úplně teoretické konstrukce, čili já naprosto nesouhlasím v tomto případě s kolegou Flegrem. Rozumím. Pane profesore, testovat úplně všechny nebo jenom ty neočkované nebo nikoho netestovat a jenom sledovat situaci v nemocnicích? No tak, prosím, bleskově, děkuji. Pokud používáme testování jako prostředek na to, abychom zjistili ty pozitivní v populaci, tak logicky bychom měli testovat i očkované, protože ti samozřejmě také virus vylučují. Pane profesore, testovat všechny nebo nikoho? Testovat samozřejmě všechny. Máme tady deltu. Pořád zapomínáme, že na jaře jsme tady měli úplně jiný druh koronaviru v podstatě. Proti šíření delty to očkování skoro nepomáhá. A nikdy nebudeme mít... Skoro nepomáhá, opravdu ne. A nikdy už zapomeň... Proti šíření, ale proti vážnému stavu, to proti pomáhá. Proti vážnému, ano, ano, dobře, ano, ale ano. Proti hospitalizacím a proti úmrtí samozřejmě, pomáhá výraz. Samozřejmě, ale proti šíření ne. Takže samozřejmě, a to šíření je irelevantní. My není, si musíme naučit s tím virem žít. To je nové mantra, musíme se naučit s tímto virem žít. To bychom se naučili s ním jedině zemřít, vymřít. Prostě to nejde, žádná... Kolektivní imunita proti deltě neexistuje a jediný, co můžeme udělat, proočkovat, snažit se přinutit lidi a přesvědčit lidi, aby se proočkovali masivně, a kdo je proočkovaný, tak třetí dávku. A potom právě testováním zastavit, ochránit tu... Pane Hostomský, blesková reakce, musíme končit. Světová veřejné mínění se naprosto mění v Austrálii, Nový Zéland, celý Pacifik změnil strategii v eliminaci viru, což byla jejich strategie, byly zavřeny nejdýl na světě, lockdown v Sydney a Melbourne byl největší a teďka říkali, ne, měníme strategii, my se naučíme s tím virem žít. Pánové, děkuji, že jste byli hosty Co Čech, to politik. My se uvidíme opět ve čtvrtek. Mějte se hezky, hezký večer.